A na závěr bych vám hrozně rád představil jednu knížku nekomiksovou, kterou jsem v nedávné době čet a kterou bych vám hrozně rád doporučil. Už to bude nějaký rok, co byla napsaná, spíš půl století nebo tak něco. Knížka se jmenuje Ve znamení Kon-Tiki a napsal ji Thor Heyerdahl. A pokud máte rádi cestopisy, jděte do toho. Pokud máte rádi napínavý, dobrodružný romány, jděte do toho. Pokud máte rádi literaturu faktu, jděte do toho. Protože tahle knížka do sebe skloubila všechny tři tyhle ty prvky. Nebo žánry. V podstatě jde o to, že hlavní hrdina, Thor Heyerdahl, při pobytu na jednom ostrově v Tichomoří začne si všímat takových zvláštních detailů. Například na tom ostrově rostou rostliny, které rostou jenom v Jižní Americe. Jak se tam dostali? Přes moře to nemohli přeplavat. Je to asi 5000 kilometrů přes Tichý oceán. Pak i kultura místních obyvatel byla podobná. Začal sbírat střípky, takový skládanky a dávat je dohromady, až přišel na myšlenku, že kdysi dávno obyvatelé Jižní Ameriky přeplavali Tichý oceán až na tyhle ostrovy v Tichomoří. Když o tom napsal studii, tak se mu všichni vysmáli, protože bylo známo, že tehdejší obyvatelé, to jsou všichni ty Aztékové a Inkové a tak dál, všichni ty obyvatelé Jižní Ameriky, Střední a Jižní Ameriky, prostě neměli lodě, znali jenom vory. A přišlo jim jako absolutní hloupost, aby na balzových vorech přeplavali Tichý oceán. To jim přišlo nemyslitelný. A pořád razili tu starou myšlenku, pořád přesvědčovali toho Thora, že je to hloupost a že prostě ať nevymýšlí blbosti, protože všichni dobře vědí, že obyvatelé Indonésie, Tichomoří, se tam dostali z Asie. Tahle zabedněnost Thora Heyerdahla naštvala a tak se rozhodl, že sám to zkusí. Postaví si přesně takový vor, jaký měli tehdejší obyvatelé Jižní Ameriky, a na něm přepluje Tichý oceán. Sehnal si 5 kolegů nebo 5 spoluplavčíků. No a celý tohle dobrodružství podnikli spolu. A knížka vlastně popisuje o tom, jak to všechno vzniklo a pak hlavně, jak se plavili na tom moři. A i když vlastně se tam v podstatě jakoby pak nic neděje. Ze začátku je to hrozně dobrodružný, je tam obrovský dobrodružství, jak třeba schánějí ty balzové kmeny na výstavbu toho voru. A pak plujou a je to hrozně napínavý. I když v podstatě jako jenom plujou, ale oni každou chvíli zažívají nějaký dobrodružství. Nějaký neuvěřitelný věci vidějí a je tam spousta takový tajuplný atmosféry, jako když prozkoumáváte novou planetu, protože ono v podstatě, co můžeme říct o oceánech na naší planetě, jako ty jsou hrozně neprozkoumaný. A oni tam prostě viděli věci, které normální člověk, když je chvilku na moři, nikdy neuvidí. Dokonce objevili úplně nový druh ryby, která jim přistála na moru. Je to skvělý čtení. Hlavně skvělý jako z toho, že prostě vás pořád ta knížka překvapuje tím, jak se ráno třeba probuděj a mají palubu plnou lítajících ryb, protože tam je tolik ryb, který prostě lítají, že jim často nějaká přistane na palubu, no a oni si z toho dělají oběd a tak tam popisuje, jak taková ryba chutná. Pak taky, jaký tajuplný světla viděli pod hladinou, obrovský zářící koule, který pluli několik metrů pod hladinou a oni do dneška nevědějí, co to bylo. Pak jak překonávají bouře a tak dál, je to hrozně napínavý a končí to
slavným závěrem, nechci spoilerovat, takže si to přečtěte. Ta knížka se čte jedním dechem a je tam jedna hrozně napínavá situace, která se mi u knížky ještě nestalo. Ještě nikdy se mi nestalo u knížky, že bych ji sledoval jak film. Vždycky, když jsem měl trochu čas po kreslení, tak jsem si lehnul tady na gauč a četl jsem si. A jenom chvilku, než prostě, já nevím, třeba do 3 hodin ráno. Ale tady najednou se rozjela taková dramatická situace, že jsem prostě se nemohl otrhnout. A fakt takhle se zatajeným dechem jsem ještě nikdy knížku nečetl. Nebo jak lovili žraloky holou rukou, to je taky super. Thor Heyerdahl, když tu knížku dopsal, tak se pak dál věnoval výzkumu Tichomoří. A dokonce se zasloužil o to, že náš český výzkumník Pavel Pavel mohl, nebo dostal povolení na velikonočním ostrově rozchodit ty sochy. Je to slavný český výzkumník Pavel Pavel rozchodil sochy na velikonočním ostrově. Ale kdyby se do toho nepřimotal Thor Heyerdahl, autor téhle knížky, tak by se to Pavlu Pavlovi nikdy nepovedlo. Protože on se přimluvil jednak u tehdejšího komunistického režimu, prostě zaštítil celý ten projekt svým jménem. Byl to dobrodruh až do konce svého života. A uměl skvěle psát. Kromě toho, že napsal ještě spoustu vědeckých publikací, tak napsal ještě jednu knížku, Aku Aku, která právě pojednává o výzkumu na velikonočním ostrově. Tu jsem ještě nečet, ale chystám se na to. Chystám se ji si sehnat. Pokud byste to chtěli nějakým způsobem obejít a řekli byste si, no tak, knížka, nakonec existuje film, že? Asi z roku 2014, který se jmenuje jenom Kon-Tiki, natočili ho Norové a byl nominovaný na Oscara. No tak se na to podívám, jako určitě je to dobrý film, když je takhle jako ta ČSF má hezký hodnocení, což nechápu proč. Tak se mrknu na ten film a v podstatě tu knížku budu mít v sobě. No tak to byste se šeredně spletli. Ten film je úplně, naprosto úplně o něčem jiným a já ten film nemám rád. Já tomu rozumím, že prostě když teď se chvilku budu věnovat srovnávání filmu a knížky, nedá se nic dělat. Já tomu rozumím, že když se adaptuje, tak není dobrý, když se adaptuje doslova. To je jasný. Ale aspoň jako nějaký duch z té knížky nebo něco by tam z té knížky zůstat mělo. Ale i kdyby jako tam nezůstalo nic, což klidně se může stát, tak prostě by bylo fajn, kdyby ten film sám o sobě dával smysl a byl koukatelný. Ale tenhle film prostě Kon-Tiki smysl nedává. Připomíná to psychologický drama, kdy prostě na voru se plaví 6 psychopatů a jeden papoušek, a teďka vy jako divák jenom čekáte, kdy se tam povraždějí navzájem. V téhle knížce se všechno nese v přátelském duchu, je to fajn. Ve filmu, jako dramatický prvek, je prodavač ledniček Hermann Watzinger, protože ve filmu je to tlustej idiot, který prostě hned jak vyplujou, tak chce svázat ty kmeny ocelovým lanem, aby se nepřetrhali, protože oni trvali na tom samozřejmě, aby to všechno bylo původní, který prostě tam dělá ty problémy, který je úplnej idiot na lodi, prostě debil na lodi. To je ve filmu postava Hermana Watzingera. Ještě je tam navíc takový tlustej, nesympatický, všichni by ho nejradši zabili, ale ten šéf, ten kapitán, ten Thor Heyerdahl za ním furt stojí. Což je blbost. V reálu to byl prostě inženýr. Něco jako MacGyver, který prostě tam byl hrozně užitečný, nebyl tlustej. A hlavně celý to plutí se neslo v takový jako přátelský a pohodový atmosféře. Ta knížka na vás jako nekřičí buď napnutej nebo tak jako za každou cenu. Ne, to napětí není mezi náma. Ježíš Maria, my jsme expedice.
My jsme lidi, kteří prožili druhou světovou válku. My něco vydržíme. My nejsme lidi z ulice. A ten Thor Heyerdahl to věděl a schválně podle toho vybíral lidi, aby se tam nepoprali, aby se nezabili. Ale ve filmu je to obrovský drama. Každý by nejradši zabil toho druhýho vlastně zaživa. Teda vlastně nejdřív snět zaživa a pak zabil. Ten film to naprosto překrucuje. A vadí mi to z toho důvodu, že u toho filmu vy cítíte, jak tam hrozně tlačí na pilu. Tlačí na pilu z hlediska jako nějakého dramatu, aby to bylo dramatický, tak tam hrozně uměle vytváří napínavý situace. A ty jsou prostě stupidní. Taky mi hrozně vadí, že tam jsou takový umělecký blbosti za každou cenu. Jakože ten hlavní hrdina neumí plavat a prostě přepluje, i když neumí plavat, překoná ten strach, překoná sám sebe a přepluje na voru Tichý oceán. A ty poroto na těch evropských filmových festivalech teď koukej a oceňuj, jakou myšlenku my v tom máme. Rozumíš, poroto? Člověk, co neumí plavat, překoná sám sebe. Překročí svůj stín a přepluje Tichý oceán. No a samozřejmě pak dostávají ceny, že jo? Protože porota jim na to skočí. Ten film je naprosto mimo. Naprosto mimo. A ještě vtipný je, tam všecko jako to zveličujou, takže samozřejmě kolem nich plavali žraloci, ale oni se na ně rychle zvykli a prostě už je brali jako věrný psy a dokonce je chytali rukou jen tak pro zábavu. Ve filmu je moře plný lidožravých žraloků, který tam snad ani jako v originále nevím, nebyli, ale tam jsou samý lidožraví žraloci s čelistí, druh žralok bílý, Carcharodon carcharias, který je hrozně oblíbený filmaři. Možná je ještě oblíbenější Carcharodon megalodon, ale... Proč odbočuju? A tak prostě tam máte spoustu čelistí a teď tam plavou ty matci a teďka je to všecko hrozně napínavý a samozřejmě... Pozor, spoiler. V knížce papouška prostě spláchne vlna. Oni sebou mají papouška, který ho dostali darem a papoušek umře tak, že ho spláchne vlna. Protože byli zrovna v bouři a on tam šel po nějakým laně. Ve filmu? Ne. Ve filmu papoušek odletí někam na moře a teď se snaží uletět a žralok po něm vystartuje a papouška sežere žralok. V tu chvíli přiskočí jeden z odvážných norů a toho žraloka si vyhlídne a vyloví ho takhle holou rukou na palubu, kde mu chvatně rozřízne břicho, aby toho papouška se pokusil zachránit. Což se mu nepodaří, protože v tu chvíli idiot Hermann Watzinger celý od krve spadne přes palubu mezi hromady žraloků. A tak ten hrdiný nor holt už mrtvolku papouška nevyřeže, protože musí skočit šipku za tím debilem plus tím, který ve filmu prodává ledničky. Takže na ten film se nekoukejte. A přečtěte si tohle. Je to mnohem, mnohem, mnohem lepší, napínavější zážitek. No a to by z mýho druhého čtenářského deníku bylo všechno. No, co říct na závěr? Představil jsem vám dvě novinky. Jednu komiksovou klasiku a jednu literární klasiku. Nebo je to určitě klasika. Sice se ve škole o ní učit nebudete, ale... A stojí to za přečtení, jako opravdu. No a... Příště... Omlouvám se, že to bylo takový rozvleklý. Hlavně ty novinky, ale prostě... Chtěl jsem to nějak probrat trochu hlouběji. Doufám, že... Albatros, nebo Egmont pod Albatrosem konečně vydá Život a dobu s krblíkami kváka. Doufám, že si v antikvariátech najdete.
ve znamení Kontiky a užijete si napínavý chvíle. No a příští čtenářský deník bude. Ale nevím kdy, možná za měsíc. Až zase budou nějaký novinky. Ale oni jsou novinky pořád. A už zase plácám. Už zase odbočuju. Už bych lítal zase někam ke hvězdám. Tak se mějte hezky. A... ahoj. A mám jeden rest. Knihomol Bubu. Knihomol Bubu z Bublifoku má skvělý výtvarno a ty příběhy jsou už o poznání horší. A tady vlastně narážíme, jo, tak já vám dám příklad ještě než. Tak prostě tady Knihomol Bubu prostě se živí tím, že žere knížky. Jako doslova. A zřejmě, když se do nějaký knížky zakousne, tak se dostane i do toho příběhu. Ve dvojce například se dostal do nějakého komiksu, kde lupiči přepadli. Co to přepadli? Poštu, banku? Jo, Národní knihovnu. Jo, tak to je vtipný. No a on je zastaví tak, že se tam objeví a oni se mu vysmějou a smějou se tak dlouho, až přijedou policajti. Začalo to dobře, ale tahle poenta je taková nic moc. A tím narážíme na takový problém českého komiksu. A to jsou scénáristi. Kreslíře máme dobrý. A myslím si, že jich je i docela dost, těch dobrých kreslířů. Ale chybí nám scénáristi. A hlavně takový jako scénáristi, který by uměli řemeslo, který by uměli prostě napsat žánrový příběh, detektivku nebo něco takového. Ale tak, aby se to dalo číst, žádný přesah, art a tak. No a když už se třeba najde nějaký zajímavý námět nebo tak, tak zase jsou problémy s dialogama a tak. No a tam je asi zakopaný pes a jádro pudla. Nemáme dobrý scénáristy. A nebo máme, ale nejsou možná u komiksu. Možná se pohybují někde jinde. Možná se pohybují někde mezi spisovateli sci-fi a fantasy české literatury. Takže možná po nějakých takových šáhnout. Tak se mějte hezky a u třetího čtenářského deníku zase ahoj. Zdravím fanoušky Petra Kopla a Petra Kopla samotného. Nemyslel jsem to zle. Nechci cenu Fabula Rasa, nic takového. To je hloupost. Hodnotím všechny autory stejně. Stejným metrem.